Provádí se mnou, magii se mnou, dám všechno do zemí. A ty tady taky, jo, Hej, teď asi se natočíš. To udagačka, hej. To je hovno vidět. Ty půjdem za dem ještě? Co děláš? Tak to pečám! Oni jsou osvícený. Ježišmarja, Kryško. Lucy, zapadá. No, to máš tady. A ty tam měla taky. Jdem. Ne? To jo? Jdem pryč. Budeme nápadně. Koupím ti popiče, pičo. Já bych řekla teda, ale jakože venku v té kotě nebudou. Nebo jo? Vejkačka malou. Kde jsou? Je tu nejsou, oni někde paří bez nás, no. A oni musí být v nějakém tom autě, nebo někde musí být, protože to není možné, aby se vypařili. Jak to mám aktivovat? Kurňa. Tak kam jdem, holky? Tak jako nebudu mít fotku s Matýskem. Co to tam je za kluky? Kdo to je? Vidíte to někdo na dálku? Teď počkej! No tak. Ukažme ty pusenky. Puste mi někdo mandle. Takže pusinu. Tak jo. Ty vole.